je čus. Jsem se rozhodl, že natočím nějaký video, jak dělají všichni dneska. Protože jsem nudím při učení, už tu se nebaví. Mě padlo tohle. Fuka mi tady vítr jak takže se nedá učit. Teď zvýrazním nějaký poznámky. Je toho dost, začal jsem pozdě. Samozřejmě u toho lapuji, bez toho by to nešlo. Nevím, jestli to vůbec budu někdy dílet, ale je to tak propadel. Na tím přemýšlím, že budu točit takovýhle nudný video, protože to lidi koukám baví dost. Všichni kouří začněte s tímhle, protože to je mnohem lepší, chutnější, snad i zdravější. No a teď se na to vysedu, jdu tam GTAčku jako vždycky. Jak jsem říkal, jdeme na GTAčko, můžu to nějak natáčet, takže ano, točím nějaký střípky třeba. Jsem tady zase pozabíval pár lidí s Trevorem, vyjel jsem nějaký kopec, ať to klasicky sjedu prostě nějak, zkusím to nějak zábavně. Vidíme, co z toho bude. I got broads in Atlanta, trips to Dublin and shit, sipping Fanta. Credit cards in the scammers, wake up beside the shit, let designer, whole bunch of leather shit. They be answering rent, I know we clapping shit. I be pulling myself in the finest shit. I got plenty just up with Bugatti, but look how I try this shit. Black and six, Fanta, why is it killing no karma? Pop a perk, I got slime and gorilla, they come and kill you with bananas. For feelings, I feel it, pull up in the finest. No niggas, they come and kill you on the comic. The rollie is dancing bigger than the pound, go out to the Grammy, but bully your pound and pull up, I'ma flip it. I got bitches pull up and they get it. I got niggas that's counting for this. Say you make you a lot of money. No killers pull off in the end of rape. CTD, they pull off in the kill. Vystačilo asi, teď se zase musím učit. Tak jo, tak už jsme zrušili nevolnictví v Rusku 1861. Mě už to nebaví, takže já to zkusím nějak sestříhat. Doufám, že vás bude bavit můj nudný život. Je to taková decese ode mě, protože všichni, kdo mě znají, tak ví, že nesnáším ty vole youtubery a takovýhle kokoty. To je prostě taková prdel, no, tak si to užijte.